Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde je představeno číslo dvě, takže se podíváme na stranu, která je nadepsaná dvě prázdný kruh a otevřeme si první cvičení. Jako vždy nejdříve přečtete zadání, tak nejdříve vy... A nyní já. Povídej a počítej. Takže budeme povídat o číslu dvě, tady je zapsaná dvojka, no a co nám může představovat dvě? Takže dva styčené prsty na ruce. Na obličeji máme dvě oči. Když je velká ručička nahoře, směřuje nahoru, a malá na dvojku, tak jsou přesně dvě hodiny. Dole v číselné ose jsou položeny jedna, dvě krychle a je zde vyznačeno i číslo dvě. V měšci nám přibyla další koruna, takže už tam není jenom jedna, ale jsou tam dvě koruny. No a podívali jsme se asi do penálu a máme tam dvě. Tušky. Takže se opět podívejte kolem sebe a počítejte a zjistěte, jestli kolem vás není něco dvakrát.